Dámy a pánové, já vás vítám u videa z herní série Shutterline. Doufám, že si toto videjko užijete, že počilujete a enjoy. Ježi, tím je taky lacný. No, ten byl lacný tak před 10 rokama. O, ještě. Zase se na potom zvyšovat. Which has been providing us with crystalline based weaponry. I can't say I completely agree with their methods, but our cooperation with CPL has been mutually beneficial thus far, and it's in our best interest to keep it that. Just be careful. Tak on to zatím máčko stáhne. A kdybychom měli stihnout jeden objektiv. Projde ten inventář. No. Centurion, on kill ultimate charger. Dobrý, tak předtím jsem měl security, byl aspoň dobrý. Co mám říkat, já mám teďka nějakého Centuriona. Takže jsem Gčko. Předtím jsem měl svůj snipu. Dobrý, začínáme s kontaminací, která už je na nějakém stavu. Nevím. Až ty vodiček na ty nějaké dva ty měsíce. Hej, mrtvoli, běžte se. Kontaminace roste rychle. Tohle vypadá jako větší mrtvol. Kite expert. Co je tady nahoře? Vlevo by něco mělo být. No, však už jsem to tam pingl, vidím díru. A chci se do ní podívat. Hele, dveře pro mě. Aktuálně ano. Výbušnina. Byla. Byla. Další, hnedka za rohem. Čau, potičko. Šáhněte si na Číču. Obejme, human. Aha, ty ono víš, že na to začnete šáhat i vy ostatní, tak to akorát řekne nasrat, vole. Jo. Dobrý. Ne, to každý si má šáhnout na kočičku. Já jsem se na ní šáhnul předtím, ale asi blbě. Ne, proč? Takže jak jste na ní začali šáhat vy, tak mě to od ní odsunulo a přerušilo mi to. Mě to nějak nevěděl. To se mi nelíbí, ta přesnost. Já mám rád. To se nejde rozbít. Ne, já mám rád ty snipy prostě. Tady mi to sedne. Ta střelba s tou snipou. To není jak Medal of Honor Airborne, kde ta snipa prostě je zamlžená, skoupá a trefí s tím něco je peklo. Nechcel bys mám nabr, čo váže 40 kg. Co bys nechtěl mít? 40 kg? Nádor. Ježíš, kde jsi v Indonésii měl borec koule, že je musel tahat na kolečkách před sebou. A zase takový mal peněz taky velký, že je takový půl metru vyčítat, to jsem čítal. No. Jako já jsem akorát viděl, že se na nich vozil. Ty vole, sohorok. Já jsem zkusil teda tu druhou pistoli. Doufám, že toho nebudu litovat. Já mám pistol a mám to, co mám normálně za ability. Jako chtěl jsem vyzkoušet jiné zbraně, ok, jo, ale... Do prcíze, já chci svůj snipu. Nějaký stacený drop, to je. Pumpkin Smasher Freshman, task complete. Au. Ještě že mě to, ještě že se vyhýlu sám, tyjo. Pumpkin. Pumpkin dead, no tady. Zatím musíš, sám. Ahoj, drope. Opět já zbol zbytečku o tento helovinský event. Čekaj, kdo nám chybí? Jsme tu jenom dva, tři? Kdo ti chybí? Nikdo, mini. Máme už, to už. Už mám mini. Healuju se míličkem. A to fajn.
Už mám svůj badaboom. Aspoň něco. Au. To pojdeš ještě na to někdy? Jo. Ale tady ten strom nic, blbo. Co s ním? Jestli se k němu nedá dostat. Blbo. Proč to tam je? Tam je. Já nevím. Ale se k němu nedostanu. Já jsem zkušal na, ně, na někdo jich těch, na jedno bych Čangusa ne. A ten na týdny kill. Hele, jo, dá se k němu asi možná dostat, ne. Ne, tam ta textura nepustí. Jo, mám kontaminaci už. Mám zrovna ten problém, že tam... Není pořád něco nového. No to jsem viděl, ale co tam je. Tak jsem to označil. Posledním nábojem dostal hlavu. Náboj nemám dneska vůbec. Těch mám. Já jdou. Oj, I'm empty. Reloading. Teď já tenka sniper. Tenka mám na sniper. I'm empty. Ne. Ahoj. Já se tam nedostanu. To je akorát ta ptákovina vyskočí. Ne. Kopněte si to ke zdi a vylezte přes to. Dvě dýně. Black Falcon. Rare pump. Ale bylo thirsty, sekera. Rokovnici. Já můžu to. P90. Já si vezmu to Bloodthirsty. Mili killer restor. Ale musíš spíš chrono discharge. A blitku. Nechý asi... No tak ne. Další je tvoje. Kdybych ti měl označit. Obuzný. Kde jste? Umí lítat? Já vím. Triple a kolaterál. Ten... Tak jo. A jaká to byl? Drachen. To si zabil. Měním drachena. Homecoming missile, kry. A je, to je toto. Tu nás bude lítat celou dobu. Dyně. Vidím. O, koho zablokujeme? Vampa zablokujeme. Hm? To je nic, to by bylo zkuduče, abych tě zablokujeme. Mine planted. Co s blokováním? A já mám dostatek bullet shadow. A. Když to máš dostatek blood shardu, ani nemáš follow. Já ne. Jak jsem to zaprodil, že nemám follow. Nevím, já to typuju, jak ho znám, tak on je to schopný. Au. Ty jsi o nás. Ale... Je to poznat, nemám killy, nemám snipu. Já mám snipu. Ale já ne, se podívej na ty killy. Munice, sekerka. Můžeme se jich podívat tam. To bude mít kontaminaci jak kráva, než tam a fu- jako, nebo můžeme udělat fúzní reaktor, no. To je ten první quest. A pak už půjde jenom ubránit se, takže čím dřív možná... Na ten supply, zašel bych tam. No, okej. Okay. Tady padne sniperka. Ale já expím aspoň i toto. Au, to lice z vody. Ale kluci, pojďte. Už to není. Okej. Okay. Dvakrát triple kill. Kolaterál, dvakrát.
Charge na to použil rutinu. Charge knife mod. Knife mod. Co to je? Ale nějaká pistol. A jo, že když dáš klíčko, tak dělá to. Já, no, když tak nám, tak se healuje. Takže počkej, ukaž, počkej, úplně krásně vidím využití, otoč se koule. No. A přímo do jo, prdele. Jo, to je skoro docela jasný. Mám ti popoli skočit? Je, tu máš. Jaké je to? Nadskruč. A zatoč. Tak to bylo v tom narotově, tisíc let bolesti. Pěkně to vypadá i tam, ale... Ale no, pumpkin. Jdem to splnit. Já hořím. Taky to je tam věcí. Ze předu nebo ze zadu? Z obou stran. Asi jo. Ale skočit do lavy má asi jednu výhodu. Nejde... A už jo. Upálit? Ale nedával pumpkina mývíčkem. A hořím. Proč jako kdyby tady něco pítalo, no, no, to, jako, to, tam... to, to jsou ty voloviny, co po nás půjdou teďka celou dobu. To je právě proto je to roguelike, jo, že zdechneš, končíš, nemáš tady tři životy a... A absolutně na to nemám gany. Ano. Brokový se bez ničeho. Tak to snadu na nějakou zničení. So let's overload this generator by feeding it more orbs that can chew. It'll be fun, like a ball game, but, you know, with shooting. Okay. Něco to umřelo. Všechno. Jako ta pistole má zase docela dobrý bomby dává. Máš něco v zádech? Nevím, je to. Prosím, hledáme broky, prosím tě, pampa. Hej! Broku. Těch je? Kde se tu berou? Ze země. Občas musím nabíjet, no. Ano. Jo, ten, co to tam ryce? Počkej, ten orb se tam... Kam ho střílíš, vole? Kam jsi ho poslal, do pr... Ten měl jít do toho otvoru. A? Dáme ti sám. Tak vydrž. Au, au, au. Balu. No, no jo, ale jak to chceš naznačit, aby to letělo níž? Yeah. Počkej, já se nemůžu hýbat. Co to je za pičovinu? Au, 4 HP. Mediku, mediku. Pouknete. Dík. Jedno HP. Boom, je tam. Hele, já nezabiju mýlíčkem. No ale já a mých 18 HP. Nemám, jo. Jo, flash. Jdu generovat orb, jo. A zabijte ty ptáky. Do brokovnicí pak moc jde. Team, mini. Hej, kurva, on se trefil do toho štítu. Zase. To bylo dráhé nadepčeno. A? Bacha. Co bacha? Ale nemáte ultimátku někdo z vás? Ne.
kurva. Schovávám se. No, velký se o to postarám, ale... Já jsem byl fakt schovaný, jenom abych prostě přežil, abyste na mě zase... Pohodě. Žijte. On ten Rachen je docela silný, ten co mám. Tak, jdu první kvátor. Oni vylízají tady z těch platform. Jau. Hávko. Já si umřu. Musíš přežít. Ha. Ty debilní mino. Jo, já jsem si aktivoval heal. Produku. Orba. A jde u mě, hnedka zaprdelí. Au. Dule. O. Ale odstřel tam, ať letí směrem do toho. Ale dobře to healuje. A... Jo. Trefa, je to tam. Taky, dá se mám vyhrazve dál. A to. Co to udělá teďka, kromě, to je jako konec, jo? Jo, toto je hotový. A. Tak co, Ačko, jak si na tom se stahováním? Já jsem už hotový. Hotový, takže můžeme extrahovat. Já čekám, když se mi spustí hra. A mini vampiric shot, restore potion. Vampiric shot beru, i hned. Sadám. Request extraction, tak? Ty by nám to... No, extrakci, aby se mohlo přidat, no. Ale jako s těma samopalama to je docela prtel, zase superbní. Ne, oni... Takhle, ty zbraně budou asi jako dobré, ale chce to prostě vyexpit. A pak budou silnější. Jo, i prostě ten revolver dává dobrý čoudy, ale... Jako prostě musíš se s tím trefit. Alfa Omega trefice a pak to dá... Banger. Nožíkem. Chceš něco nožíkem kuchat? O, oh, pak to mě pěkně minulo. To by jo. Ne, tak ještě nemám. Hotový tento. Tak můžeš ho projít nebo skipnout, no. Myslím, že se nedá. Dá. Já jsem taky udělal skip. Aha, ten exit. Začal normálně, když budeš podkladu, tak začal exit. A, už. Tak tohle jako tam. Jo, počkej. Já ho zabiju, ono to z něho někam letí. Hej, kurva. Počkej, to mě healuješ ty, nebo se healuju sám? Pravděpodobně ty sám. Ale proč ta kurva těžká jde jenom po mně? Už nejde po nikom. Ten vampirismu jako funguje hodně pěkně. Jo. Vampiric shot. Luple nemá, když něco proletělo a já self-heal. Nice. Teďka mi to přišlo ale lehčí. Taky. Záleží. Možná protože jsme už se trochu chytali s tím, jako, co máme dělat. Já možná jsme byli rychlejší nebo RNG. Jo, předtím jsem měl mnohem víc skillů než teď.
tak měl jsem sniper. Třetí jsi měl sniperu. No. A Ivo šestka, zase mega. A něco. Dvakrát collateral kill. Oh. Bloodlust. Obej mý human. Collateral tam mám. Pit. Sekra do letky. Pěkně. Pistoléru. Jo, něco málo do Centuriona, do Svaroga, Drachen už je na dvojce. Ten Drachen není vůbec špatný, jako když jsem upal, tak spíš než toho Centuriona, tak ten Drachen. Jo, oni se dostávají XP do všech zbraní. Dámy a pánové, tady vidíko aktuálně zapíchnu, doufám, že se vám líbilo, nezapomeňte hodnotit, komentovat, dát odběr a naviděnou u dalšího videa.